to by si fakt musel takhle, jakože vlastně je tady spousty sidequestů a já nevím, který je sidequest a který vlastně jako je namotaný na nějaký větší quest. Podle mě bys musel jít fakt podle toho žurnálu a říct si tak a teď plním tohle. A jít a vidět něco zábavného a říct si OK, napíšu si to, sem možná dojdu, ale nepůjdu sem teď. A vlastně jako udržet tu nic. Třeba upřímně si dokážu představit, jak to bude hrát Matyáš Valenta s svým ADHD, jako to je, pro něj bude smrt. A tam ještě ta druhýčka. On to obchází celý, jo? No dobře. Taky jsem si myslíval, že nemůžu být vystrašený. Baldur 2, co by si, co se týče story, byl takhle při lore udělal jinak. Teď myslíš, jakoby už hajery? Jak myslíš? Trapas. To je skoro trapas, řekl bych. Štěstí, to je přičapné. Jo, já jsem zatím potkal jenom Jahyru, ale už tady ještě jako, jsou minimálně, podle mě, minimálně určitě jeden, ale ještě mám tip na jednoho. Ne. Minimálně ta Jahyra, jak byla udělaná, tak vlastně jako taková, jaká byla, tak ji vlastně jako by zestárli a mám pocit, že bych ji napsal, snažil bych si ji psát vlastně skoro totožně. Be cautious. Let's get going. Tyhle, ty to nesmíš posrat, jsou tady výbušní sudy, jo? Blast mines. Počkej, teď už jsem jídla pryč, ne? To znervozňuje, já to radši pick-upnu. Hodíme to do kempu. Light on my feet. Tady podle mě modern hedge. Co to dělá? That's a friendly looking shadow. Jo. A teď to. Já to se možná otevře, když... Půjdu se vrnout pryč? Možná. Mi se hrozně líbí, že hra v Baldrech 3 není tak arrogantní, jako byla v Baldrech 2, ale hlavně je vidět, že má něco za sebou.
No já si myslím, že z toho důvodu, jakoby proto není tak argumentní. Protože většinou, ne bohužel vždycky, ale většinou lidi s věkem tíhnou k tomu, že jsou jako... Pardon. Aspoň trošku menší čuráci, ježišmarja, kdybyste mě potkali před 5 lety. Už dávno jste pryč tady z toho Twitche. Já se ta gitka, kterou si kuchnul, já jsem ji nekuchnul, ona na mě naběhla, já jsem si jenom bránil. Myslím, že připomíná v některých částech žeheru. Jo. Ale žehera nebyla tolik agresivní, podle mě. Takhle jako? Do you ever think we should have had another one? Doesn't matter what we think now. It would have broken us back then. But if we'd only made the effort, if we'd only pushed through. I know, love. I think about it too. No one back home will ever believe this. No, vidíte, a jsme venku, na sluníčku. Beautiful day, isn't it? Do make the most of it. You never know how many you've got left. Jako umírá nebo co to bylo? I felt horrible about that one. Could barely sleep for a 10 days. She couldn't wait to show off the scar to her friends at school. Okay. Something's in my mind. There's no cure for a broken heart. But a bit of sunlight and fresh air helps. Sometimes. Ty, to je škola zlomených srdcí tady, nebo? Nebo co ty vole? Okay. To byl Billie Eilish. I still need you. Takže se nemene podobně, to oni většinou rádi dělají. Je ty velkou pítu, co to tady je hustý. Tady to ještě bude na proskoumávání. Autosave? To fakt mi trošku nervózně. Hej! On je nahoře. Další follower na YouTube. On je nahoře. This man has tried to divide us with his lies, but no more! He the watch? All the will have justice. Today, this man will pay. It's not a lie. If you would just listen, I could explain. You have done quite enough explaining, Volothamp Gadam. You have poisoned the very hearts and minds of these good, kind, gentle citizens with your lies, your delusions, your conspiracies. Though you hide behind a mask of stories, we have seen beyond the veil. We see what you really are. Fearmonger. Hear, hear! Přijde, že takový trošku Marigold, ne? Here! Agent of chaos. Your parasite stirs in recognition. This man is infected. Ragnahels follow! Today, citizens, we rid ourselves of this cankerous sore. Today, we burn away all falsehoods. Today we will be divided no longer, for today we rise in truth! Psst. Don't you stand there! Help me, gods damn it! Help me!
I suppose we should aid him. Though I'd hate to miss the show. Sekal Paune, děkuji moc krát za palou, vítám tě tady. Jaký zločiny tenhle ten týpek způsobil? Pokud je vinen, tak kde je nějaký důkaz? Kde je nějaký soud? Tohle je úplně nesmysl. The newcomer speaks and speaks of evidence and trials and justice. And in so doing, they delay their very own salvation. Dear citizen, dear friend, rest assured you will have your justice. But I'm afraid the time for trials has passed. Now is the time for judgment. No! Please! No! Wow. Zase další puzzle fight, čete. Já musím zabránit tomu, abych mu pomohl a tím ho dostal pryč. Tak leskám. Úplná paráda. Úplně vidím ten pohled Volo Help, ale třeba držím na ty brýle a ten popcorn. Jo, to jo, no. Dobře, no, tak tady to nám asi nepomůže. A to možná dobře. No, tak ještě vybouchnout, ne? Že ty lidi šli pryč, ty vole. Dvakrát pustí. Na chvilku si odskočím a byla unesl vlak, je to tak? Endo. Víc než trapný, ale dobře. Ne, to je nezvládnu. Jestli ne, takhle vybouchne. A bude legrace. Já jsem zase stejně nikdy neměl rád upřímně, takže to zase tak netankuje, ale... Vadíme, děkuji za follow. Vysvěděl to sám, to mi jasný.
Škoda, že nemůžu odpálit. Dál. Jsem měl 6-levelový spoje, jsem si mu dal jiný, ne? Nebo jsem se to spletl? Jsem měl přeci tu disintegrate. A jiný nemá, jak to? To pošle, já jsem si asi možná nedal do jeho vybraných, to jsem vůl. Jsem pěkný vůl. Vůle. Začínají trošku srát. Can't slow down. Jak levituje během toho spelu, to mi přijde super detail. Vedle, vedle. Fall by my hand. Tady to vůbec nevšimnu, ty ženský. Jo, on dává damage, když se do něj netrefí. Jsem si říkal, jak to, že jenom mám XPčka. A už vím. Grave mistake. Žila ještě? Okay.
need to find a way forward. Tak. What's the plan? No time to rest. What's the deal? Have to keep going. We sold everything. The water's been grimy as anything recently. You have been catching a tender. You'll have to wash them all. A, už jsem tam byl. Už jsem tam fakt byl. No, už jenom drobítko. To, už to skoro bylo. Upsík dupsík. No jo no, tak Seth Forgotten Realms přišel o jednoho otravního barda. Ale jako... Musíte uznat, že jsem ho jako zachránit šel. Nebyl jsem úplně extrémně rychlej, ale jsem právě říkal, jestli to ukončit tím, že dám tohle, anebo si to ukončit tím, že ji zabiju a rychle tam doběhnu. určitě to šlo, ale hele, já ho fakt nemám moc rád. Příští run zachráníme a tím pádem zjistíme, co by řekl a tak podobně. A nejmění dějiny, vymazal jsem z Forgotten Realms vlastně nejotravnější postavu ever, upřímně. Takže říkám, normálně bych ho zachránil, nedělal jsem to úplně schválně, ale přesně jak říká Max Corus, nešlo nic, čete. Nešlo nic, fakt jsem se snažil, ale blbý, no. Hele, a tady to necháme, Volo Dead. A pokud to máte rádi, tak se samozřejmě velice, velice omlouvám, ale... Mně to přijde jako docela dobrý konec. A fakt to bylo jen tak. Udělal si dobře, cítím se pomstěn. Já jsem pochopil, že se k vám zachoval nějak hrozně špatně. Minimálně se říkal Izu, Moradine, takže... Normálně hasím. Normálně tam jdu, říkám, počkej, ještě tady si potřebuji dát drink, ne? Říkám, jo, já vím, dám si cíčko, počkej. A on vybouch. Byste si sice myslel, že to je celý jako... Jakože chce jenom attention, chce jenom pozornost, víš? Ale vypíchl kamarádovi oko, prostě, jakože, ale to je pěkně, pěkně rozmrdaný ten, to jsem nečekal, že to takhle krásně vybouchne teda, no. Tak toto se nepovedlo. Částečně, wow, jo. Já vám moc krát děkuju, že jste tady byli, děkuju moc krát za to, že jste tady zase i takhle pozdě večer docela na můj channel hojném počtu, moc si toho vážím. Příští týden dál jedeme Baldur's Gate, ale budeme muset nějak začít, ne pospíchat, to ani ne, na Baldury tlačit nebudu, ale za rohem je Starfield a zároveň ještě vím, že mám v úzovkách už exkluzivní, polexkluzivní češtinu do Disco Elysia, což jsou další, jako, další dvě RPGčky, které bych tady určitě chtěl hrát. Takže uvidíme, jak to nějak pofackuju. Víkend jsem si vzal na vás volno. I částečně od rodiny, ne úplně, ale částečně jo, abych dodělal všechny ty další vychytávky pro vás. To znamená, inventář teď nově už víte a já mám radost, že funguje. Jenom potom budu muset ještě dodělat asi jeden další item, jestli se nepletu. Uvidíme, jestli Inaro, který dal hned na začátku streamu 1100 korun, teda 1001 korun, no to je to skoro to samý. Tak jestli se rozhoupe a nějaký předmět vymyslel nebo vymyslí a pošle mi. A pak ještě mi zbývá 12, protože tady můžete vidět 12 streamer level 14, takže 12 dalších vychytávek, které budete moct dělat za svoje stravenky, které tady máte vždycky a načítají se vám, když se díváte na tento stream. Tak abyste tady mohli na mě posílat firebally, abyste se mohli dívat nade mě, abyste mě mohli zastavit a podobné další blbosti. Je pravda, že hold person s nějakým jako asi jenom zvukem a já to pak musím dohrát, mi přijde vlastně strašně vtipný. Pak ti ještě zbývají si ty věci z inventáře obléci, ne? Je to tak, ještě nějaký věci si dám do levý, do pravý ruky a tak podobně, až se tam nebude nic vejít. To asi udělám. Doufám, že vás to baví, Patizane. Mě docela dost. Takže to ještě tam nějaký vlastně místečko asi je.
A jak to udělám s oblíkáním, to ještě úplně nevím. Takže vám moc krát děkuju. A teď tady pro vás nebudu pátek, zítra jsem celý den s dětskama, půjdem do bazénu, moc se těším na ně, hrozně, hrozně moc. A jak jsem říkal, no víkend tady taky nebudu pro vás jako na streamu, ale budu dělat YouTubeový videa, protože chci mít 3 týdny a teď to docela dost nešlo, měl jsem toho hodně a budu fixovat všechny ty věci, co jsem vám tady posliboval, aby ten stream byl funkční, aby dostal tomu hypu, který vy jste nakopili na začátku Subatonu. Takže takhle. Děkuju za pozornost, děkuju za připojení se do dobrodružství, čete. Užijte si pěkný víkend, odpočiňte si a nezapomeňte na mě. A v pondělí tady zase pro vás budu, a to pěkně od 10 od rána do 5. Takže od 10 do 5 je to pondělky a středy a od 6 do 12 jsou to úterky a čtvrtky. Ještě to dám nějak na sociálky a určitě to do vás postupně nějak dostanu. Díky moc, Hendo, za odmodování. Já se odpojím, možná nebudou fungovat titulky, nevím, proč nefungují, ještě je budu muset nějak testovat o víkendu, tak se když tak nezlobte. Dobrou noc a uvidíme se v pondělí. Krásný víkend. Yes. Dobrou noc.